Takže v tomto videu si ukážeme způsob, který se může v přírodě hodně hodit, a to je rozdělávání ohně pomocí fartstylu a nože, ale pouze jednou rukou. Můžeme se dostat do situace, kdy se řízneme nebo poraníme jednu z ruk, a pak rozdělávání ohně jednou rukou je hodně náročné za pomocí fartstylu. Ale tato metoda by mohla někomu posloužit, protože se na tom mohou dělat v nouzi a mohlo by nám to pomoct k tomu rozdělat ten ohně u toho jednou rukou. Máme k tomu teda potřebovat klasický nůž, firesteel, a pak prostě jednu tu plaňku. Spočívá to v tom, že vlastně si nůž položíme pevně na zem, opřeme si to o nějaký to vyvýšený polínko, tak aby se nám vlastně ty skřičky dostávaly přímo do toho připraveného troudu. Já mám připravenou březovou kůru, kterou v nouzi jsme schopni naškrábat i jednou rukou. Ale co jednou rukou nedokážeme, tak škrtat právě tím fartstýlem. A to spočívá v ničem jiném, než pouze, že si přišlápneme to ostří. A vlastně za pomocí té jedné ruky se budeme snažit vlastně trefovat do toho připraveného troudu. Takže můžeme to zkusit, jak se nám to podaří. Já si to ještě takhle to... ohranu to nože. Bychom měli hodit jiskru takovou, která nám vlastně zažehne ten oheň. Takže takový malý demonstrační ohníček, jak se vlastně dá jednoduše rozdělat oheň jednou rukou. Asi bych to nedoporučoval s nějakým drahým značkovým nožem, protože ta čepel neuvěřitelně trpí, ale s nějakým menším outdoorem k tomu účelu připraveným jsme schopni rozdělat oheň za pomocí firesteelu.